Dobrý den, Petr Čech Exkluziv. Seriál rozhovorů s legendou českého fotbalu se vrací i v nové sezóně. Máme před sebou nabitý fotbalový týden a probereme tedy řadu zajímavých aktuálních témat. Petře, vítej ve vysílání. Dobrý den. Dobrý den. Naposledy jsme se slyšeli před 4 měsíci, koncem května před finále Ligy mistrů. Co se u tebe od té doby odehrálo? Tak abych řekl pravdu, odehrálo se toho dost, jelikož samozřejmě bavili jsme se před zápasem finále Ligy mistrů, které dopadlo výborně. Vlastně vyhráli jsme od té doby Ligu mistrů, pak vlastně proběhlo mistrovství Evropy ve fotbale, což bylo taky zajímavé, hlavně i vlastně sledovat český národní tým, kterému se dařilo. Pak samozřejmě hned přišla na řadu příprava na novou sezonu, která se mezi tím rozběhla, a také určitě zmíním i natáčení kampaně My jsme sport pro O2TV, jelikož si myslím, že to taky byla zajímavá součást vlastně té doby, jelikož natáčet s 3D osobou vlastně bylo vlastně poprvé pro mě, takže to byl zajímavý zážitek, a samozřejmě v posledních dnech tak rozběhla se sezona, a nejen fotbalová, ale tady po 18 měsících i hokejová, takže je to samozřejmě pro mě i dobře, takže se dostanu víc na led, a když mi to práce dovolí, takže momentálně vlastně od té doby, co jsme spolu mluvili naposled, tak se událo dost. A jak ti jde chytání po takové pauze? Tak naštěstí tréninky vlastně pokračovaly, takže vlastně během té pauzy nebo během té pandemie, tak vlastně jsem měl vlastně čas jakoby se připravit, potrénovat, a vlastně včera před prvním zápasem, i když jsem byl trošku nervózní, protože jsem nevěděl, co vlastně od toho prvního zápasu po dlouhé době čekat, tak to dopadlo dobře. Dokázal jsem, vlastně vyhráli jsme a dostal jsem jeden gól z 28 střel, což bylo dobrý, takže docela se mi dařilo, byl jsem se svým výkonem spokojen, takže musím říct, že to byla příjemná neděle, a trošičku to samozřejmě byla taková náplast na ten sobotní výsledek. Tak to gratuluju k tomu návratu. V minulé sezóně si byl ale i na soupisce Chelsea a teoreticky se mohlo stát, že půjdeš do brány v zápasech Premier League. Letos nic podobného nemáš v plánu? Letos vlastně ne, jelikož ta pravidla se změnila, takže vlastně i co se týče vlastně těch bublin, tak samozřejmě ty tady v Premier League pořád fungují a jsou relativně striktní, ale co se týče vlastně přibírání hráčů do té bubliny v případě potřeby, tak je to o dost naší, takže vlastně i to, že jsme přivezli Markuse Bettinelliho na pozici třetího brankáře a máme dva talentované mladé brankáře, kteří vlastně doplňují ten první tým, tak máme prakticky na každý trénink 4 brankáře a moje přítomnost není nutná, a vlastně i díky vlastně té soupisce, která je zaplněná, tak tam to místo nebylo, takže Romelu sebral moje místo, takže na tuto sezonu už na soupisce nejsem. Takže se můžeš plně koncentrovat na svou roli technického a výkonnostního poradce. No a v minulé sezóně si v ní zažil zatím největší úspěch. Stali jste se klubovým mistrem Evropy. S odstupem času, když se ohlédneš, jakou to má pro tebe cenu a hodnotu? Tak má to velkou hodnotu, jelikož vlastně ten tým se vlastně vybudoval vesměs z nových hráčů a vlastně i v průběhu té sezony, tak vlastně ty hráči, které jsme přivedli, tak hráli důležitou roli v té celé sezóně a pomohli dost zásadně vlastně k tomu, že ten tým došel až na vrchol. Samozřejmě velkou práci odvedl i trenér Tuchel, který vlastně od jeho příchodu tak ten tým zvednul a odvedl vynikající práci, a myslím si, že je to hodně jeho zásluha a vlastně samozřejmě všech hráčů a realizačního týmu, který vlastně se na tom podílel, ale myslím si, že vlastně bylo vidět od těch prvních kol, že ten tým je silný a že vlastně v každém tom
vyřazovacím souboji, tak jsme byli lepším týmem a prakticky vlastně až do finále, tak ten tým si vlastně zasloužil to vítězství a i zasloužil si ty postupy a to si myslím, že se, že jakoby já to si cením asi nejvíc tím, že vlastně my, když jsme v roce 2012 vyhráli tu první ligu mistrů, tak v žádných těch soubojích toho playoff, tak jsme prakticky nebyli lepším týmem v každém zápase. Někdy jsme museli i trošičku trpět k tomu, abychom ty zápasy vyhráli, kdežto vlastně v tom loňském vyřazovacím, v těch loňských vyřazovacích soubojích, tak i s Realem Madrid, i se Sevillou, se všima hráči Atletico Madrid, který vlastně bylo první jako velice těžký soupeř v tom osmifinále, pak Real Madrid, samozřejmě všechny ty soupeře, tak jsme přehráli vlastně ve obou těch zápasech a ty postupy jsme si zasloužili a to si myslím, že jsme ocenili nejvíc. No a v létě jste se navíc posílili, jak už jsi zmínil, získali jste jednou z nejlepších světových útočníků, který dlouhodobě prokazuje fantastickou formu. Romelu Lukaku se vrátil na Stamford Bridge. Takže myslíš, že budete v téhle sezóně ještě silnější a dominantnější a že můžete to prvenství obhájit? Tak uvidíme, jak vlastně ta sezóna bude probíhat, ale ten tým je silný. Myslím si, že i ta zkušenost s tím, že jsme vyhráli Ligu mistrů, tak vlastně všem dala i dost velkou sebedůvěru a myslím si, že to hodně hráčům pomůže. Navíc máme mladý tým, takže i tenhle ten úspěch je samozřejmě takovým základním kamenem k tomu, který k sebedůvěře a k tomu dalšímu pokračování. A myslím si, že ten tým prostě ví, co chce a vlastně pracuje na tom, aby dokázal to, co dokázal Real Madrid a ne jakoby aby se dokázala vlastně ta Liga mistrů obhájit, což se nepodařilo zase tolika týmů. Myslím si, že tady ta soutěž se těžko obhajuje a ty soupeři jsou vynikající v každé sezóně a člověk musí mít trochu štěstí, takže uvidíme, kam dojdeme letos, ale každopádně ten tým má velkou kvalitu a jako samozřejmě vítěz Ligy mistrů, tak proti nám každý hraje s extra motivací, takže to možná bude složitější, ale myslím si, že jsme dobře připraveni a i ten začátek té sezóny ukázal, že ten tým může konkurovat tím nejlepším. A i když jsme samozřejmě tento víkend v té odvětě za Ligu mistrů prohráli s Manchesterem City, tak bylo to i dáno tím, že v tom zápase jsme nenašli ten svůj obvyklý výkon, že ten tým nehrál zase až tak dobře a naopak Manchester City hrál odehrál vynikající zápas a nakonec vyhráli zaslouženě, ale to se může v této vlastně sezóně stát a i vlastně v této lize hlavně s těmi nejlepšími a já věřím, že to byl jeden z mála zápasů, který se nám neúplně vydařil a že vlastně ten tým v těch následujících kolech zase naskočí na tu vítěznou notu. Když jste obhajovali Ligu mistrů naposledy, tak jste vypadli už v základní skupině, což se nikdy předtím nestalo. Tehdy jste hráli s Juventusem, na který narazíte i teď. Vzpomněl jsi na to? Tak když nám nalosovali Juventus, tak vlastně to začalo podobně jako tenkrát. Takže jsem si říkal, jestli se k nám přidá i Doněcka, ale musím říct, že ta obhajoba vždycky je složitější, ale myslím si, že vlastně v té minulosti, v tom roce 2012, když jsme nastupovali do té sezóny, tak se nám nepodařil vstup do sezóny, nepodařila se nám moc příprava a taky to na tom začátku té sezóny bylo vidět a proto nám i začátek sezóny utekl a nakonec to vlastně skončilo výměnou trenéra. Tentokrát si myslím, že ten tým je jiný a je vlastně i ten začátek té sezony nasvědčuje, že bychom měli být konkurenceschopní a vlastně vyhráli jsme těžký zápas doma se Zenitem, což je důležité a samozřejmě teď nás čeká Juventus a doufáme, že vlastně v tom prvním zápase, že dokážeme získat maximální počet bodů, abychom se dostali do velmi dobré pozice v té skupině.
Čeká vás Juventus v Turíně, vrátil se tam trenér Massimiliano Allegri, ale na druhou stranu ztratili Cristiana Ronalda, největší hvězdu, a ten úvod sezóny měli hodně špatný. Tak co očekáváš v tom vzájemném zápase? Tak vlastně v posledním zápase, který se taky nevyvíjel úplně dobře, vlastně rozhodli v posledních 10 minutách, získali první 3 body a myslím si, že to může tomu týmu hodně pomoci. A na druhou stranu trenér Allegri má hodně zkušeností, ať už s Ligou mistrů, anebo samozřejmě i s Juventusem. Takže nás nečeká nic jednoduchého. Navíc do toho zápasu nepůjdou jako favorit a to si myslím, že jim může vyhovovat. A samozřejmě všichni asi očekávají, že my jsme měli lepší vstup do sezony jako vítěz Ligy mistrů, že tam vyhrajeme. Oni nemají co ztratit, ale hlavně i po těch prvních zápasech, které se jim nepovedly, takže si myslím, že nás čeká velmi těžký zápas a historicky v Turíně. My jsme vždycky jako Chelsea hráli vyrovnaná utkání a vlastně spousta těch zápasů, nebo vlastně i v tom, některých jsme nevyhráli, hráli jsme tam nějaké remízy, takže vždycky s Juventusem jsme hráli těžká utkání v minulosti, takže očekávám, že vlastně to bude stejné. Už jste si povídali s Pavlem Nedvědem? Tak samozřejmě se na to těším i z tohohle důvodu, že vlastně ráno před tím zápasem, tak máme oficiální oběd z UEFA a samozřejmě mezi oběma týmy. A také je tam zápas 19., který vlastně jakoby vykopává ten den, takže se těším na to, že ho po dlouhé době uvidím. Samozřejmě byla pandemie, on je taky velmi pracovně vytížený v Juventusu a vlastně se svojí kariérou, ať jak už hráč nebo teďka jako funkcionář vlastně v podobné roli, takže jsme se neměli možnost se tolikrát vlastně potkat od té doby, co jsme oba skončili v národním týmu, takže se těším i na to, že se potkáme a doufám, že si najdeme čas. Takže ho pozdravuji a užijte si to. No a koho pokládáš za největšího favorita letošní Ligy mistrů? Tak já si myslím, že Manchester City určitě bude chtít dojít zase co nejdál. Samozřejmě s Guardiolou vlastně se snaží tu Ligu mistrů získat poslední roky a trošku se jim to vyhýbá. Samozřejmě v loňské sezóně se dostali až do finále, kde jsme tu jejich cestu ukončili naštěstí my, což bylo samozřejmě vynikající pro nás. Takže si myslím, že oni určitě budou chtít tu Ligu mistrů zkusit vyhrát a jak sami jste viděli, Paris Saint-Germain utratilo spoustu peněz za platy hráčů a přivedlo vlastně všechny hvězdy a s jediným vlastně cílem, což je Ligu mistrů vyhrát, protože se jim taky vyhýbá, tak uvidíme, jak se jim bude dařit, ale každopádně oni budou jeden z těch hlavních favoritů a vlastně nikdy bych neodepisoval Real Madrid, nikdy bych vlastně nechtěl ani zapomenout na italské týmy, jelikož Inter samozřejmě vyhrál ligu v loni a i když měli několik změn, tak pořád budou chtít překvapit a samozřejmě Bayern. Pro mě Bayern je v každém roce soupeř, který bude chtít Ligu mistrů vyhrát. Už si to naznačil, v létě nastalo obrovské zemětřesení v Evropě a vlastně dva nejlepší hráči posledních let změnili adresu, Lionel Messi a Cristiano Ronaldo. Co od toho očekáváš, jak se jim podle tebe povede v těch nových působištích? Tak Cristiano začal velmi dobře, samozřejmě není to ten hráč, který dominuje jeden na jednoho a který má tu samou rychlost, ale má vynikající čich na goly a vlastně timing do pokutového území a z toho vlastně teďka vlastně těžil i na začátku v Premier League, že vlastně ty jeho góly padaly po dorážkách nebo po akcích vlastně v pokutovém území. Myslím si, že v tomhle tom pořád bude nebezpečný i ty jeho zkušenosti vlastně ten jeho drive, protože na něm je to prostě vidět i člověk v jeho, nebo hráč v jeho věku, který má pořád ten samý hlad na to, aby byl nejlepší, aby prostě dával góly, aby ten jeho tým vyhrával, že to si myslím, že samozřejmě ho požene zase dál. A uvidíme, jak se mu bude dařit. Začátek měl velmi dobrý.
Co se týče Messiho, tak samozřejmě je to pro něj asi velká změna. Navíc ty první zápasy neodehrál úplně v nějaké osadivé formě a vlastně teďka laboroval se zraněním. Uvidíme, jak se mu bude dařit, protože samozřejmě je to jeden z nejlepších hráčů historie a pořád má tu obrovskou kvalitu, ale nikdy člověk neví, co udělá s hráčem změna. Že po 20 letech přestoupit do jiného klubu, do jiného týmu, hrát s jinými spoluhráči, možná, že mu to může i chvilku trvat, ale já si myslím, že jak mu nebude fit, tak uvidíme toho starého známého Messiho a pořád bude platit tím největším esům toho týmu. Teď pojďme domů, čeká nás v neděli nejatraktivnější, nejočekávanější zápas ligového podzimu, derby pražských S. Jak typuješ průběh zápasu a podaří se Spartě konečně po dlouhých letech prolomit to prokletí a porazit svého velkého rivala? Tak já myslím, že Sparta má velkou šanci na to, aby dokázala v derby vyhrát. Viděli jsme, že vlastně začátek sezony v těch ligových zápasech až na jednu výjimku, tak se jim podařil a samozřejmě dostali nebo prohráli v Plzni, kde i vlastně ty ohlasy po zápasy byly takové, že ten výkon nebyl podle těch parametrů, které si představovali a samozřejmě Plzeň toho využila. Takže na derby si myslím, že i tato porážka v Plzni může pomoci. Navíc vlastně v posledním zápase dali 5 gólů. Ofenzivně se jim daří, takže Slavia si vlastně potýkala na začátku sezony sice s výsledky, ale ta hra nebyla taková, jaká vlastně byla v těch předchozích sezónách. Navíc Ondřej Kolář není stále ještě zdravý, i když vlastně Mandouzo zastoupil velmi dobře a vlastně v těch zápasech, které chytal, tak tým podržel, takže Uvidíme samozřejmě, v jaké náladě a v jakém rozpoložení ty týmy do toho derby půjdou, protože to je specifický zápas a já si myslím, že tentokrát Sparta má velmi dobrou šanci na to, aby vlastně tu šňůru těch porážek protrhla, nebo minimálně, aby vlastně v tom zápase odešla neporažená. Už si zmínil, že oba týmy dávají v poslední době hodně branek, tak možná o to víc bude záležet na výkonech brankářů, jestli se jim podaří chytit něco navíc. Bude to jeden z rozhodujících faktorů toho derby? Já myslím, že určitě, že brankáři a samozřejmě i to, kdo udělá méně chyb. Myslím, že v tom derby, které se hraje o všechno a kde vlastně ty soupeři jsou vyrovnaní, tak rozhodují maličkosti a rozhodují vlastně chyby. Já si myslím, že jestliže se Sparta vyvaruje defenzivní chyb a nedá Slavii prostor a vlastně neudělá chyby pod tlakem toho pressingu a nebo nenechá Slavii vlastně prostor pro protiútoky, tak si myslím, že může mít vlastně šance, ale bude to platit i obráceně, jestliže Slavia neudělá chyby a bude hrát ten svůj fotbal, tak samozřejmě i pro Spartu to bude těžké. Takže si myslím, že rozhodnou maličkosti, nepočítám, že by derby přineslo hodně gólů. I přesto, že oba týmy střílali hodně gólů, tak si myslím, že v tom derby to bude jiné a že možná jeden, dva góly rozhodnou vlastně celý ten zápas nebo jedna, dvě chyby, které můžou vlastně ten zápas hodně ovlivnit a uvidíme, který z týmu se s tím vyrovná lépe. Samozřejmě Sparta je trošičku pod tlakem i z toho důvodu, že vlastně proti Slavii se jí v posledních letech nedaří a všichni očekávají, jak vlastně zareaguje, ale myslím si, že Pavel Vrba je zkušený trenér a je vlastně by měl v tomhletom pomoci. Zastavme se teď u brankářů obou týmů detailněji. Florin Nica, rumunský reprezentant, který v poslední době chytá stabilně v národním týmu a velice dobře vychytává čistá konta a ve Spartě se po určitém období tápání stal naprosto jasnou jedničkou. Co říkáš výkonům tohoto gólmana, jak se ti líbí? Myslím si, že je důležitou součástí toho týmu, protože vlastně ve spoustě těch zápasech, tak vždycky vytasí důležitý zákrok. Myslím si, že vlastně i
této sezóně Sparta hraje poměrně hodně ofenzivně, takže vlastně si i dost zachytá. Myslím si, že vlastně ve všech těch zápasech už od minulé sezóny tak byl klíčovým hráčem a drží Spartu ve spousta situacích. Myslím si, že se na něm i vlastně projevilo, že po tom těžkém začátku, kdy asi si zvykali na nové prostředí a samozřejmě nová liga, nový jazyk pro brankáře, je tohle strašně důležitý, ta komunikace s těmi hráči vlastně na tom hřišti, takže možná, že ten začátek proto byl trošičku ovlivněný tady tím, ale vlastně od té minulé sezóny je vidět, že si získal vlastně plnou důvěru a vlastně je brankářskou jedničkou a splácí to výkony na hřišti. Slávia dlouhodobě sázela na Ondřeje Koláře, který s tebou má leco společného, utrpěl těžké zranění hlavy, pak se dokázal vrátit, ale teď má zlomené žebro. Jak vidíš ten jeho případný návrat? Jak dlouho to trvá po takovém zdravotním problému, než se golman zase dostane do té optimální formy? Tak samozřejmě pro brankáře je zlomené žebro nepříjemností, jelikož v každém tréninku, v každém zápase člověk vlastně padá, takže hlavně to žebro vlastně se pohybuje prakticky vlastně při každém pohybu, při každém vlastně skočení, při každém výskoku, při každém vlastně rychlém nebo při každé rychlé změně směru, tak vlastně ty břišní svaly samozřejmě tlačí na to žebro, takže to je dost nepříjemné zranění a věřím, že vlastně se dokáže vrátit co nejrychleji, samozřejmě i pro Slávy, i pro něj osobně by to bylo důležité, aby se vrátil v dobré pohodě a aby samozřejmě byl zdravý, protože viděli jsme sami, že vlastně po tom těžkém zranění tak se dokázal obdivuhodně vrátit a vlastně podával velmi dobré výkony, i když vlastně začátek této sezony tak vlastně byl trošičku ovlivněný tím, že se mu nepovedly první zápasy, udělal dvě chyby a pak bylo vidět, že není zase v takové pohodě, ale myslím si, že to je brankář, který má dost zkušeností a který vždycky patřil k největším oporám Slávie, takže jestliže bude zdravý a vlastně vrátí se, natrénuje, tak zase se vrátí jako opora. Paradoxně i tady ta pauza vlastně s tím zraněním, tak mu může pomoci. V posledních zápasech ho nahradil Aleš Mandous a to je také člen širšího kádru reprezentace, zkušený a výborný golman. Tak jako ty vyrůstal v Plzni, co mu říkáš, jak se ti zamlouvají jeho výkony? Tak já myslím, že vlastně v Olomouci tak vlastně se mu začalo velmi, velmi dařit a myslím si, že vlastně všichni ho měli za velmi dobrého brankáře a v Olomouci to začal vlastně potvrzovat a to, že ji vlastně chytal pravidelně, tak mu otevřelo dveře do národního týmu a mě vlastně ty zápasy a ten národní tým, myslím si, že mu pomohl, jelikož vlastně člověk získá sebevědomí, získá tu zkušenost a ví, že když dokáže hrát nebo být součástí národního týmu, takže se nemá, jako když to řeknu zjednodušeně, čeho bát a že v té lize vlastně jakoby člověk jde do toho zápasu s větším sebevědomím a ve větší pohodě s těmi zkušenostmi z mezinárodních zápasů, takže si myslím, že i ten přestup do Slávie samozřejmě věděl, že to bude mít velmi, velmi těžké vlastně v konkurenci Ondřeje Koláře, ale teď se mu otevřela šance vlastně na to, aby chytal a myslím si, že jí chytil vlastně do hrsti, že v těch zápasech, ve kterých nastoupil, tak byl velmi jistý, předvedl i důležité zákroky a myslím si, že vlastně tak nějak navázal na ty svoje výkony vlastně v tom posledním ročníku a i vlastně je důležitý pro Slávii vědět, že má dva brankáře, na které se může spolehnout a je to na nich vidět. Takže před námi je nejsledovanější zápas ligy dvou týmů, kteří jsou asi hlavními aspiranty na titul. Ale někdy to bývá tak, že když se dva perou, třetí se směje a protože výborně zatím hraje Plzeň, má skvělé výsledky pod trenérem Michalem Bílkem, se kterým si spolupracoval v reprezentaci, tak možná by mohla využít toho, že chytila ten začátek a třeba se nečekaně popere o titul. Je to možné?
Tak já myslím, že oni jsou třetí v řadě, nikdo o nich moc nemluví a i samozřejmě oni sami tak nějak se nechtějí moc, co se týče vyjádření, nechtějí se moc pasovat do nějaké role jako velkého favorita na titul, aby měli klid na práci a aby mohli tak vlastně z té třetí pozice útočit. A zatím se jim to daří, myslím si, že hlavně v zápase se Spartou předvedli vynikající výkon. A vlastně tam se ukázalo, že když ten tým bude vlastně takhle hrát konzistenčně, tak samozřejmě budou těžko k poražení. A víc vlastně v posledním zápase, tak se i ukázalo, že i ve chvíli, kdy se jim neúplně daří a když ten zápas neprobíhá přesně podle jejich představ, tak dokázali najít způsob, jak ho vyhrát. A i když samozřejmě dali krásný gól z dálky, ale je pravda, že vlastně i týmy, který dokážou i v zápasech, kdy nehrají nejlépe, vyhrávat, tak jsou určitě nebezpečné a Plzeň vlastně k ním patří, protože vlastně i v tomhle ročníku ukázala, že ty zápasy dokáže vyhrávat a měli na začátku sezóny některé problémy, zápasy třeba vlastně v těch evropských pohárech, ne všechny se jim podařily, vypadly a to určitě nebylo pro, jakoby cílem pro ně, ale vynahradili si to v těch ligových zápasech, kde ho velmi dobře a možná paradoxně to, že mají méně zápasu, tak jim samozřejmě může pomáhat v tom, že se budou připravovat na každý zápas v lize a budou mít síly. Dobře, tak čeká nás skutečně nesmírně zajímavý týden na evropské i domácí klubové scéně. Budeme ho samozřejmě pozorně sledovat v přímých přenosech. Petře, díky za dnešní interview a přeju hodně štěstí, ať se daří. Díky za pozvání a mějte se. No a to je zároveň pozvánka na nejbližší program. V úterý a ve středu Champions League a už v neděli pražské derby mezi Spartou a Slaví. Tak si to společně s námi užívejte. Hezký zbytek dnešního dne a naschledanou.